mocný pohyb. Jednota. Jednota a celistvost v podstatě definují princip pohybu v Chi Chuan Stav, kdy pasem řízený pohyb přes celistvost vertikální osy páteře hýbe se všemi směry. Klouže bez překážek a omezení, Důsledně musíme dbát na kontrolu osy, kdy pozice nezavěšené hlavy nám může opravdu snadno bránit v průchodnosti a cvičení. Hlava nesleduje pohyb končetin, zůstává v souvislém celku. Oči kloužou po obzoru, protože veškerá pozornost je obrácena co nejvíce dovnitř a na střed Pokud dodržíme osu, Není problém v pohybu a klouby zůstávají uvolněné a pohyblivé. Přílišná soustředěnost je spíše překážkou. Nedostatečné vědomí masy celku vede k vypuštění a ochablosti. Příliš snahy vede k napětí. Při cvičení svrchovaně respektujeme všechny části těla. Uvolnění a průchodnost si v žádném případě nezadává se strnulostí a přepětím. Přítomně existovat v pohybu celou dobu jeho dráhy se středem v podbřišku je nutný princip. chuan nepatří mezi úpolové sporty v západním pojetí slova smyslu. Mocnost a absorpce těla vychází z jemného a celistvého pohybu mysli i těla. Cvičíme bezespěchu a pomalu. Vnímejme a obývejme prostor. Mysleme a naslouchejme všemi směry.